Ahoj lidi, já jsem Jirka Dvořák, vítám vás u videa na tutoriál v Javě, v programu nebo v editoru IntelliJ IDEA. Dnes se budeme ukázat funkce, třeba že zavoláme nějakou funkci, která nám něco udělá. Takže vytvoříme si nový projekt. Nový projekt si vytvoříme, pokud to bude trvat. S názvem Java funkce, Java funkce, next a finish. Omlouvám se, že teďka díl nebylo video. Důvody jsou osobní. Tak, chvilku to bude asi trvat. Jo, už se vytváří. Jinak v příštím videu se asi budeme věnovat tomu skeneru. Skeneru. Tak, tomu se budeme věnovat, to je dobrý. To je taky užitečný. Tak, otevřeme, se nám to načte. Takhle pomalý ten program jinak není, já teďka nevím proč, to je nějaký pomalejší, asi kvůli tomu nahrávání. Tak, takže projekt. OK. Máme ho vytvořený, sem si dáme teďka class, když budeme jmenovat main třeba, tak. A zase dáme psvm a tab a začneme si to ukazovat. Takže vytvoříme si teďka nějakou tu funkci. Public static void třeba napsat. Tak, teďka závorky a tyhle ty závorky. A teďka uvnitř to napíše system.out.print třeba ahoj. A tady uděláme, že to zavolá funkci napsat. Tak, napsat a teďka, když to spustím, tak by mi to mělo napsat ahoj. Když se to zapíná, omlouvám se, že to trošku díl bude trvat. Jsem teďka díl na tom nebyl. Jo, to se zapíná, to asi střihnu. Tak, už to vypadá, že to pohlo, make. A napsal nám to, ahoj, super. Já jsem si něco zkoušel i dřív, a to nevadí. Takže si myslím, že jde ještě tahle arc1 a arc a int arc2. A pak tady vyděláme int echo rovná se arc1 plus arc2. A tam je arcs taky. A pak tady return echo. Co to je za chybu? Make napsat return int. Jo, tak bohužel, tak tohle je funkce, co jsme si ukazovali předtím s tím ahoj. A teďka uděláme funkci, že nám to vypočítá, vám to ukážu. Printline echo. To musí být int, jo. A jsme udělali, že jsme si dali echo, to vrátí echo, hodnotu echa a echo je arc1 plus arc2. Takže tady napíšeme třeba 132, 42. Teď to napíšeme
A ono by nám to mělo napsat, že to je 174. Nebo mělo by nám to napsat 174. To zapneme. A naslal nám to 74. Ještě se to trošku víc vylepšíme, že args 1 nebo prostě args 1 plus tak plus tady další plus args 2 plus rovná se plus echo. Takhle bychom to mohli taky udělat. Tohle to už není funkce, ale je to return, se dá říct, vrátit hodnotu. Takže nám to napsalo 132, to první číslo, plus 42 rovná se 174. To se dá docela dobře využít. Nebo třeba to můžeme dát 22. Run main. Jo, vlastně vidíte, že to tohle jde. A teďka můžeme udělat jednoduchou věc, že to už bychom tam zapojili ten scanner, no? Tak to už asi ne, ale příště si ukážeme ten scanner, to bude super, až si to budeme ukazovat, takže znovu dám tahle void, to je jako ta funkce, vymažu tady ty v tom, dám pryč to return a jenom zase můžete tady udělat, že vám to vypočítá nějaký ty příklady, jo, úplně je tenhle, prostě, že mám to, jakoby, že tohle dám vypsat výsledek. Vypsat výsledek. Tady mám taky chybu. Vypsat. Takhle to uděláte a tady vám to říká, že to ještě nikdy není použito. Tak dáme, že vypsat výsledek. A už to není tohle. A teď nám to vypíše, kolik je 15 plus 15 plus 45 plus 21 plus 100. Nám to vypíše tahle. A je to 196. Takže tohle bylo video tutoriál na funkci. Příště si ukážeme scanner a ukážeme si i to vrátit hodnotu. Takže já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Čus.